Dobrý den, hodnotí se mi to určitě příjemně, protože jsme získali bod, řekl bych, z horké půdy a musím říct, že skvělé atmosféry v dnešním zápase a myslím si, že se odsaď lehce body vozit nebudou, takže z toho pohledu jsme určitě spokojeni v kontextu toho, že jsme hráli dvakrát venku a vlastně přinášíme si do domácího utkání s Teplicama 4 body. A myslím si, že úvod utkání z naší strany byl takový slibnej. Byli jsme aktivní zejména Klimentem a Zorvanem, dobře se dostávali za obranu soupeře a měli tam nebezpečný nějaký náznaky šanci. Po nějakých 20 minutách bylo vidět, že ten zápas a ty otěže toho prvního poločasu převzal domácí tým a musím říct, že nám tam hodně zatápěl, měl hodně závěrů, hodně centrovaných míčů i dlouhých autů, ze kterých byli domácí nebezpeční. Přežili jsme to vlastně do poločasu jenom na 1-0, což si myslím, že byl takový důležitý moment do toho druhého poločasu, kdy naše zvýšená aktivita, ať už směrem do rozbourávání nějaké rozhrávky domácích, anebo i zvýšená aktivita směrem do nabídky a uhrání víc míčů a nebezpečnosti, znamenala to, že jsme potom, řekl bych, v kontextu toho druhého poločasu zaslouženě vyrovnali a vlastně vítězství v tomhle utkání si nakonec mohli odnést oba týmy, kdy jsme přežili tyčku domácích, anebo potom po individuální akci Honzy Fialy vytáhl skvělým zákrokem vlastně domácí brankář nad břevno. Tak nyní prostě pro otázky. Vidím vás tam, prosím. Dobrý den, jednoznačně. My jsme nebyli, řekl bych, spokojení s takovou intenzitou, jo? To znamená, ať už z hlediska prostě toho dostupování a při tom napadání, kdy jsme nechávali dostatek prostoru domácím, ale zejména jsme potřebovali zvýšit jakoby náš výkon na míči. A to byl ten rozdíl, že jsme potřebovali být trošičku více obevědomější, více nabízet a z toho potom pramenilo to, že jsme dokázali být silnější v kombinaci, takže jsme si vlastně řekli, o čem ten zápas je a co udělat líp, aby prostě ten náš výkon nebyl, řekl bych, takovej pasivní a byl fakt výrazně aktivnější směrem do druhého poločasu, protože jsme věřili, že ten zápas není ztracený, že pořád můžeme prostě s tím utkáním něco udělat, co se taky ukázalo. Zeptám se ještě na Golmana Koutného, když se vlastně dostal do debut v nejvyšší soutěži, tak kdy bylo jasné, že půjde na hřiště a co třeba je s Tadeášem Stopenem? Tak vlastně Tadeáše Stopena trápí vlastně zmoždění na výron kotníků po utkání v Českých Budějovicích. Nad jeho startem vlastně vysel otazník v průběhu týdne, jsme se snažili ho dát dokupy, ale nepovedlo se to a nechtěli jsme riskovat zhoršení toho vlastně stavu, takže jsme se rozhodli ho pošetřit a ať dál je v režimu rekonvalescence a dali jsme důvěru vlastně dalšímu talentovanému brankářovi Honzovi Koutnému, kdy jsme věřili, že prostě naváže ať už na skvělou minulou sezónu anebo dobrý výkony z přípravy. Jan Klement možná dnes se nedostával zase dobrý šancí, je to třeba v tom předešlém utkání, když přišel na hřiště Lukáš Juliš, bylo vidět, že je zdravě nabuzený, tak máte radost, jakou máte konkurenci v útoku zrovna? Ano, konkurence je to, co každýho posouvá, to znamená tímhle, že máme nejenom tuhle útočící dvojici, ale i další hráče, jakoby, který jsou připraveni prostě nastoupit na tomhle postu, ale oba jsou schopní prostě hrát od začátku, musí nějakým způsobem se o to porvat a rozdělit si třeba tu minutu až v průběhu toho utkání. Je pravda, že Honza to dneska měl vůbec jednoduchý, bylo vidět, že domácí jsou na něho skvěle připraveni, dobře ho dostupovali, znepříjemnili mu to, byli na něho důrazní, takže na druhou stranu ho to nakoplo, takový ty souboje nebo takovýto dojetí od stoperu, takže nějakým způsobem nám odmakal tu větší část utkání a bylo vidět, že ten Julda prostě tam šel odhodlaný třeba to utkání ještě zvrátit v náš prospěch, takže jsem rád, že skvěle ukazuje to, že nechci, aby měl nějakou roli jako žolíka, ale prostě musí být trpělivý, tak jak dobře teďka pracuje v tréninku a jak ať už v Budějovicích nebo dneska, když nastoupil, tak prostě odvedl skvělou práci. Sigma prošlo létě hodně změnami, z prvních dvou kol máte 4 body, jste hráli na hřištích soupeřů, tak povedený start, jste spokojeni? Z pohledu toho startu jednoznačně, protože první kolo se
nezískávají body kdekoliv, můžeme hodnotit, jak chceme Budějovice, ale prostě hrát venku, nikde se nedávají body zadarmo, takže jsme spokojeni, že jsme vlastně zvítězili a i povedenou hrou. Tady jednoznačně proti nám ambiciozní prostě soupeř, který má, když to srovnám s náma, výrazně jakoby mladý tým, který prostě má obrovský potenciál, má plno talentovaných hráčů, a oproti nám třeba my, když máme stejné ročníky, tak budeme prostě třeba potřebovat výrazně víc času než třeba tenhle tým, takže my nemáme ještě možnost to tak nějak předčasně hodnotit, jestli jak na tom budeme, ale z pohledu těchto dvou utkání jednoznačně jsme pozitivně naladění, protože z dvou utkáních jako venkovních odvez 4 body se počítá a můžeme s čistou hlavou jít vlastně do prvního domácího utkání proti Teplicím. Dá se říct, že v současnosti už je kádr sedmi kompletní, nebo ještě pracujeme na nějakém posílení? Chceme posílit jednoznačně, snažíme se prostě ještě doplnit ten kádr, popřípadě posílit na určitých postech, takže máme nějaký hráče vytipovaný a myslím si, že určitě ten kádr není uzavřený ještě.